osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Milé kamarádky, milí kamarádi, je úterý 19 hodin a to znamená, že na Country Rádiu se pomalu rozeznívají další trampské tamtamy a od mikrofonu vás zdraví Kuba Jiroušek. S naším dnešním milým hostem jsem se poprvé setkal na montáně na memoriálu trampského barda Kristiáka. Je to zpěvák a jeden z otců zakladatelů, jedné z předních skupin reprezentujících vlastně v naší muzice ten pojem moderní trampské písně. Dneska je tady s námi ve studiu Láďa Barták ze skupiny Scarabeus. Ahoj Láďo. Ahoj, ahoj, zdravím všechny diváky a kamarády všechny. Dneska si budeme povídat o historii skupiny Scarabeus, jejich úspěchách, ale i nezdarech a hlavně o muzice a myslím si, že toho máme skutečně hodně. S Láďou jsme se ještě před vysíláním sešli, abychom toho nahnali do pořadu co nejvíc, ale pro posluchače, kteří by náhodou tápali ještě teď, co to vlastně Scarabeus je, tak já bych jim pustil dvě takové hitovky, si myslím, co jste udělali. Pustili bychom si skladbu Tam u nás doma a poté slavnou skladbu Zlato severu. Nás doma je fajn počasí, tam u nás doma, kde pivo kvasí. Žil jsem tam sám a žil jsem tam rád, nemůžu nevzpomínat. Tam u nás doma je fajn počasí, tam u nás doma, kde pivo kvasí. Bejval jsem mladej, jo, bejval jsem rváč. Olek si měl, co si chtěl, i ty playboy. Teď se jen ptám, co jsem byl vlastně zač, že víc nikdy jsem neuměl. Tam u nás doma je fajn počasí, tam u nás doma, kde pivo kvasí. Je fajn počasí, tam u nás doma, kde pivo kvasí. Naštěstí dálka nic neznamená, pořádnej kůň a chtít. A dálka mě může být ukradená, goodbye, doma je líp. Tam u nás doma je fajn počasí, tam u nás doma, kde pivo kvasí. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Tvrdí hoši jak žula, tuhým žili životem, bez kytiček za plotem. Jenom jednou jede vlak, tu tu dap, hrub dap dej, nesmí ujet jenom tak, život to je těžký vak. Tohle hoši věděli, proto každou neděli kupovali noviny, sledovali hodiny. Jenom jednou jede vlak, tu tu dap, hrub dap dej, nesmí ujet jenom tak, život to je těžký vlak. Jo, jo. Thank you.
zlatě napíše dost. A tak hoši spalili, na Yukon se vydali. Jenom jednou jede vlak, du-du-dap, rudávdej. Nesmí ujet jenom tak, život to je těžkej vlak. Tak kdo by ještě nevěděl, tak myslím si, že teď po těchto dvou skladbách určitě ví. Dnes máme v Tamtamech Láďu Bartáka ze skupiny Skarabeus. Láďo, ta první skladba Tam u nás doma, to je píseň, kterou pro vás napsal kapitán Kit, jestli se nepletu. Jaký byl osud té písně, protože ona původně má jiný text, že? To mělo jiný text, tam bylo místo pivo kvasí, tam bylo Tennessee a když jsme to natáčeli, tak prostě tam byl dětský dozor a ten ti říkal, co můžeš a co nemůžeš a my jsme museli ten text předělat kvůli Tennessee, protože opivovat americký stát Tennessee tenkrát jako bylo problém, že jo, to byl asi 270. Rok a to bylo fakt jako tenkrát docela těžký jako s těma textama. To bylo jako... Vy jste, když Skarabeus vznikl, tak on vlastně navázal na tramský soubor Mohikáni, kde jste byli i s Kristiákem. Ano, ano. S Kristiákem jste se vlastně dali dokupy jak? No, já jsem s Honzou se znal od dětství, my jsme jezdili na tramp a tak dále a zpívali jsme a tak. No, pak jsme i vyhráli Portu první a to běželo dál a ty lidi z osady jako už nechtěli jako do toho jít, tak jsme vzali Andulku Švůgrovou Jírovou a Jardu Mináře, to byl můj kolega a až jeli jsme na tu Portu 68. roce, jenomže tam jsme skončili asi na 5. místě a Honza Čapek řekl, Kristiák jako řekl, pánové, já končím, já založím dívčí kapelu, jo. A založil opravdu jako dívčí kapelu Schovanky a my jsme se dali dohromady, ten Jarda měl kamaráda Jirku Konečnýho, výborný kytarista solovej s ohromný nápady. No a vzali jsme toho Jirku, jeli jsme na první Portu a nevěděli jsme název stále. Andulka přišla s názvem Skarabeus, mně se to moc nezdálo, ale říkali jsme si, no tak po té Portě nečekali jsme, že takhle vylítneme nahoru, že jo. My jsme tu Portu vyhráli v tom 69. a hned jsme točili se Skopečkem šestidílný seriál, přímý přenos z Olomouce, Flora Olomouc. A tak už se nedalo, a i byl přímý přenos s Ústí nad Labem. Tak vám ten název zkrátka zůstal. No pak. A ten název nám už zůstal. Jak se utvářel repertoár skupiny, protože vy jste hodně přejímali vlastně americký tehdy hity. Hity, a ano. Texty vám na to dělal kdo? Různý lidi, různý, opravdu, jako dělal nám i Jarda Navrátil z Kultury, Míra Navrátil. Myslím, že i Tonda Linhart vám taky na něco psal. Jo, Tonda hodně, Tonda Linhartu nám psal, Míra Navrátil z Hobous taky, Vaby Rivola nám psal texty, různý, no a Jarda Velinský, kapitán Kate, že nám taky psal. A něco jsme si dělali i sami teda. S tím Honzou Skopečkem, já jsem se někde dočetl, že on vám dělal i konferenciéra jeden čas, je to pravda? No, je to pravda, protože my jsme vzali kluka na bicí,
Michala Fojsta a on to byl jeho synovec, že jo, Skopečka. A no a Skopeček začal s náma a i jsme dělali jeho písně, jo, některý. A tím jsme se dali takhle dokupy se Skopečkem, ale už jsme se znali, my jsme točili v 69. ten šestidílný seriál. A tam už vlastně jste, on to vždycky uváděl, že jo, ty kousky. No, a on tentokrát, to byl rok 2000, jsme zadali zpátky dohromady, protože my jsme skončili v 75. na jaře. A v roce 2000 jsme zadali dohromady a potom Michal přišel a jsme se dali dohromady s panem Skopečkem a on nám dělal nějaký texty, i jsme to natočili, i jsme dělali Noc s andělem, kde ta jeho píseň taky proběhla. Tak když jsme mluvili o té portě, které se ještě vrátíme, ale pojďme si pustit dvě nahrávky právě toho vašeho velkého úspěchu. Zajímavé je, že jste vyhráli s písněmi Vabyho Rivoli. To je pravda. A je to skladba Island a poté bychom si pustili Ohradu. Ano. Island hoří den jako knot Voskovic. Hřímá z mých fjordů severa. Má země zpívá jako pták. Ví, že je příliš vzdálená, vzdálená, vzdálená. Můj starý kompas na mou zem dávno už zapomněl. Jít za modrou střelkou nikdy jsem v pravý čas neuměl. Když září na obloze velký vůz, velký vůz, zpívám o své zemi smutné blues. O zemi, kde roste jenom lišejník, jenom mech a lišejník. Tam, kde můj otec mýval dům z červených borovic. Vítr už rozvál všechen dým ze starých Voskovic. Říma zemí fjordů severa. Zpívají, zpívají. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Ohrada se táhne krajem Bůh ví kam. Mé stádo už nechce dále jít. Žízním a v láhvi jenom doušek mám. Nevím, co zítra budu pít. Slunce žár,
šílenství už mě dohání. Čerta by vzal tu zatracenou pláň, jen vítr zná mý osamělý volání. Volání, zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Kolem oblaka prachu a já touhu jedinou mám. Domů, zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Ohrada se táhne krajem Bůh ví kam, a cowboy ten může jenom snít. Proč plání na koni jezdí sem a tam, když vedrem nemůže ani klít. Slunce žár šílenství už mě dohání, čerta by vzal tu zatracenou pláň, jen vítr zná mý osamělý volání. Volání, zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Oblaka prachu a já touhu jedinou mám. Domů, zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Tady-du-dý-dy-dam, zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Tady-du-dý-dy-dam, zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Za bouřlivého potlesku doznívají skladby skupiny Skarabeus Sporty. My máme tu Láďu Bartáka ze Skarabeu. Prosím tě, Láďu, jak na to vzpomínáš, na ty první ročníky Porty? No, bylo to, jako pro nás to byl úžasný fakt, jako to neuvěřitelný, protože my jsme tam šli jako outsideri, nikdo nás neznal, že jo. No a my jsme tu Portu vyhráli, že jo, takže a hned nastaly tyhle ty televize a tohleto, takže jsme se dostali do takového kola a hned nás všude zvali, takže se jezdilo a ten další rok my jsme vzali dalšího člena kapely, to byl Bohouš Navrátil, to byl proti nám trošku jako zajíc, on ještě dělal, studoval. No ale byl to výborný hráč na housle, harmoniku potom, autoharfu a střídal takhle nástroje, což a i zpíval, že jo. Takže to bylo výborný. Ano, jeli jsme na Portu v 70. roce a oni změnili hodnocení, už to nehodnotila porota, ale diváci. No, tak jsme si říkali, že to asi jako s náma špatně dopadne, protože přeci jenom Hovous byli známější, že jo, byly tam kapely, které znali lidi. No ale co čert nechtěl, my jsme to vyhráli po druhý, že jo. A bylo to úžasný, jako to jsme byli z toho opravdu jako překvapený a opravdu nadšený. A tím pádem jako se hrnuli kšefty a hrálo se. Právě fakt vám, jako těch kšeftů bylo opravdu vám hodně. Potom začal takový šílený maraton hraní. Ano. Kolik jste hráli třeba měsíčně? No, my jsme hráli 28 vystoupení jsme měli třeba. Takže si a se, i víc, jako, protože jste jsme se živili jste se potom muzikou. No, no. A pak se točilo ve 72. jsme točili s Bonaventurou svoji půl hodinu, že jo. To byly ty kluby mladých. Počkej, Láďo, možná ještě se k tomu vrátím. Vy jste teda v tu chvíli se stali profesionálníma muzikantama. Ne, my jsme furt dělali svoji profesi. Bylo to pro nás trochu jako náročný, protože jsme se vraceli v noci a to, ale uvažovali jsme o tom. Opravdu, jako tvrdě jsme říkali, kocí, tohle to už nemá smysl, to musí mít na volnou nohu. I nám to doporučovali. No, ale prostě
ona začala být taková špatná doba, kdy my jsme se rozhodovali, že půjdeme na volnou nohu, začaly se předělávat texty a prostě bylo to takový, jako začalo to být špatný. Jako. Ty už jsi to zmiňoval, vy jste se hodně rychle dostali do televize a do rozhlasu. To je pravda. No. Vy jste... Měli jste nějaké problémy třeba v rozhlase nebo v televizi? No měli, jediný je ty, že jsme museli předělávat texty, že? Kde nesměly být žádný anglický názvy a slova a vůbec jako cizí slova a takový, i se vybírali texty, jako jsme dělali písničku, já nevím, tu jsme teda jako nezařadili, ale příště není všemu konec, že jo. Těch pět silujet jezdců, Navrátil nám dělal, Bludnej kruh, Ještě nosíš hlavu plnou snu a přání, My boy. Ale takovýhle věci, to jsme pak vůbec nemohli dělat, jo. Dokonce, já to teda neslyšel osobně, ale říkali nám lidi, že to slyšeli na Svobodné Evropě, jo, třeba těch pět silujet jezdců. No a tak začali jsme mít i my problémy trošku, jako... Zbyl čas vůbec v tomhle zápřehu hrát někdy u ohňů nebo v hospůdkách? No, ale čas od času jsme se dostali taky i k ohni. Opravdu, jako my jsme jezdívali na Montanu, kam jezdívali taky Kryšťák, že jo, Honza Čapek, jezdili tam Vaby Rivola s Mikym, no takže se tam zpívalo Jarda Velinský, Kapitán Kit, takže tam byla sešlost kolikrát na té montáně a žena Jarka Čapková, ta má chatu dneska. To dřív tam byla jenom ta montána, taková bouda, trafika se tomu říkalo. A dneska tam je osada, tam jim povolili, že tam postavilo více lidí chat, takže jako tam je to teďkon... Jako, dík jsi tam vlastně byl, že jo? No já jsem tam poprvé zažil, to mi bylo 15 let, když se dělal právě Kryšťákův memoriál. Ano. A já jsem tam přijel, úplně jsem byl vykulený, když tam 80 trampů nahlas začalo zpívat ty Vabyho písničky, to bylo a hezky, ještě k tomu. To se rozlíjalo, no byla to krása, doteďka na to rád vzpomínám. Každopádně, když jsme se bavili o tom dobrodružství 6 trampů, pojďme pustit jenom v krátkosti ukázku skladby Píseň o trávě a noci, kterou jste tam vlastně zahajoval. Ano. Jednu z těch částí máme teda jenom torzo, tak pro představu. Do tmy ta hora po dlouhé době zahoří. Si zašumí tu píseň o mládí, kterou z nás nikdo neumí. Pamětníci se teď asi trochu vrátili v čase a mohli si vzpomenout na dobrodružství 6 trampů, kde Skarabeové také účinkovali. Láďo, ty si teď vybral dvě písničky. První se jmenuje Kristýna a ta druhá je To ta holka nevěděla. Co to je za skladby? Nevěděla, to jsme si vymysleli prostě a požádali jsme Vabyho Revolu, jestli by nám na to neudělal text. No a Vaby přišel s tímhletím textem a docela se nám to líbilo, takže jsme to udělali. No. A ta první věc, ta Kristýna, to se nám líbilo, to zpívala Parton, Dolly Parton, my jsme to udělali s Andulkou jako duet a myslím si, že se to docela povedlo tenkrát. No. Tak pojďme do toho. Kristýno, máš svůj svět nevinných pěti let,
tom věku si člověk ještě hrává. Starosti jsou ti cizí, křemílek v televizi, s vochomůrkou dobrou noc ti dává. Večer, než chodí spát, musím ti povídat o princi, jak s drakem šel se být. Potom, když usínáš, ve tváři úsměv máš, a takhle by to stále mělo být. Jak roku přibývá, říše snů se rozplývá, to nám je jasné, Kristýno. Proto snaž se před světem dlouho zůstat dítětem. Dětství je krásné, Kristýno, Kristýno. Na křídlech dětských dnů znášíš se k oblaku, Kristýno, ty neznáš hřích. Teď sníš svůj krásný sen o říši princeze a pro nás jsi sama jednou z nich. Život, když dá se vlet, pohřbí půvab dětských let, princezny už dávno odnes čas. Možná, že s tvou pomocí dětství se nám navrací, kousek z něj snad zůstane už v nás. Jak roku přibývá, říše snů se rozplývá, to nám je jasné, Kristýno. Proto snaž se před světem dlouho zůstat dítětem. Dětství je krásné, Kristýno, Kristýno, Kristýno. Posloucháte Trampské tamtamy na Country Rádiu. Světě, kde metropole svítí. Hej, město, velko město, aká pěkná výzka, to je něco jinýho, když proudem teče výzka. Hej! To ta holka nevěděla, že je Praha město, že holky mají těla, se k ní nedoneslo. Netušila, že jsou mužský, co mají doma sbírku. V románek se nedočetla, že je móda knírku. Hej, město, velko město, buď nám na ní blídný, aby nám jí neskazili autek.
holka netušila, že jí Praha zláká, že se po ulicích města tolik lidí vláká. Nepoznala ještě svody, neví, co je láska. Hody, hody do provody, láska to je páska. Ej, město, velko město, mužský prej jsou krásný, to jsem dlouho netušila, teď je mi to jasný. Hej, hej! Tak ta holka pod kaplice zase k jihu míří, nevypadá na zajíce, ona se s tím smíří. Má na tváři světa šmouhy a na ruce dítě, ve očích má píry dlouhý, lásky černý sítě. Ej, město, velko město, aká pekná výzka, dítě výzká. Tak dospíval nám dvakrát náš dnešní host, Láďa Barták ze skupiny Skarabeus, teda o 50 let mladší. No. Vy jste tehdy s tou popularitou se dostali i do zahraničí, že ano? No, my jsme byli v Rakousku, jsme hráli taky, no a tak různě jako ty Lido Demo nějaký, a, ale spíš jsme hlavně doma jako hráli. V roce 74 vám ještě vyšla deska u Pantonu, jestli se nepletu, kde byl Tony Hořínek, tam tehdy šéfoval v Pantonu, že? Ano. Tak ta vám vyšla skvělá deska se 4 písněmi, za chvilku si z toho něco pustíme. Ale řekni mi, poté přišel konec, z jakého důvodu? No, jednak jsme toho už měli všichni jako docela dost, jako protože fakt se to hrálo hodně. A pak jako byly problémy jako s těma textama, furt nějaký osočování a furt nějaký problémy. Jo. Opravdu, jako, my jsme dělali dostavník třeba na Malostranském náměstí, jako v Besedě, s divadlem Dostavník. Hráli jsme, to mělo takový úspěch, že to bylo pokaždý vyprodaný, lidi mi volali, jestli bych jim nesehnal lístky. A oni to pak zrušili, a kluky úplně z toho divadla Dostavník úplně jako přestali hrát, úplně jim zakázali hrát. A kvůli čemu tehdy? No, protože tam měli takový narážky, jo. My jsme tam dělali muziku a oni to vyplňovali takovýma jako, a bylo to fakt jako úspěšný, ohromně úspěšný ten pořad, jo. No a oni to prostě zatrhli, přestalo se to hrát a měli jsme fakt jako dost často jako problémy. No. Takže ty jsi se rozhodl, nebo to bylo kolektivní? Ne, to bylo kolektivní. My jsme nebyli jako, že by jako někdo jako o všem rozhodoval. My jsme se dohodli prostě, že to rozpustíme a tak jsme to, no a pak jsme se sešli až po 28 letech skoro. Že? Co jsi dělal vlastně do té doby, ty Láďo, nechybělo ti to zpívání? No, chybělo. Chybělo, no. Chybělo mi to, ale my jsme jako takhle, jako různý sleziny a takhle a jezdili jsme, jako kam jezdívali i Vaby Daněk, jako na ten, k tomu Rolfovi, na tu pecku. A takže jako jsem, jako tak jsme si zaspívali takhle, jako já jsem si zaspíval jako s těma lidma. A i s Honzou Čapkem, s Kristiákem, že jo, a tak. Možná, když říkáš, teď bych trochu odbočil s tím hraním v hospůdkách nebo u potlachu, trochu mi přijde, že poslední dobou, nevím čím to je, ale přijde mi, že se hraje, zrovna u ohňů se hraje pořád dost, ale v těch hospodách to nějak hrozně upadlo, nepřijde ti? No, já, abych ti pravdu řekl, já teďko spíš jezdím hodně na chalupu, jo, a jako do těch, na ty sliziny a na tohle to moc jako teďko nepřijdu, jo. Rád bych jako
teď někam zapadnul párkrát jako na tu Slezinu mezi nějakou partu dobrou a zaspívat si a to, ale nevím, jako opravdu nemůžu ti na to odpovědět, protože opravdu nevím. No, každopádně, ať je to jakkoliv, tak vás tady s Láďou vyzýváme oba, choďte do hospod hrát a zpívat, tam jenom přesně nesedíte tak jako pecky. Každopádně, tak teď tady mám dvě skladby z toho vašeho posledního alba. Je to skladba Rozpálenou zemí a pak je to skladba Marcelo. Jo, jo, jo. Jestli se nepletu, tak na Rozpálenou zemi to vám dělal Tonda Linhardt text, čeho? Ano, to dělal Tonda Linhardt a tu druhou dělal kapitán Kit Jarda Velinský. Dobře, tak příjemný poslech, jdem do toho. Rozpálenou zemí dál táhnem, kdo ví kam. Místo řeky je pláto a člověk tolik sám. Marně čerty volám, ať dá mi někdo být, ať se hne to stádo, co dál už nechce jít. Žízeň mám, lásko, nevím, kde vodu pít. Žízeň, jo, žízeň mám, lásko velikou, když pod sluncem prokletým teď hledám, kudy jít. Košile mám cáry a nikdy žádný pár, ohlodaný kosti a kolem supu pár. Skončíme tu bídně, už na nic se nečekám, kdo ví, kde ti lásko svý políbení dá. Žízeň mám, lásko, nevím, kde vodu pít. Žízeň, jo, žízeň, mám lásko velikou, když pod sluncem prokletým teď hledám, kudy jít. A na kupele bílý já do nebe se dám, řeknu hvězdám kalným o žízni jako drám. Na tebe má lásko, rád počkám řadu let, pít dálky budu věčné, tak uteče to hned. Žízeň mám, lásko, nevím, kde vodu pít. Žízeň, jo, žízeň mám, lásko velikou, když pod sluncem prokletým teď hledám, kudy jít. Žízeň mám, lásko, nevím, kde vodu pít. Žízeň, jo, žízeň, mám lásko velikou, když pod sluncem prokletým teď hledám, kudy jít. Žízeň mám, lásko, nevím, kde vodu pít. Posloucháte Trampské tamtamy na Country Rádiu. Marcelo, Marcelo, kde hledat tě mám? S tuláckým vlakem, já sobotním vlakem jsem ujížděl na český Brod. Z okna se kouká a najednou louka a holka jak z nebeských mor. Sotva jsem z davu mohl vystrčit hlavu a vykřiknout, vás bych si vzal. Odpověď zněla, mě říkaj Marcela, a vlak už byl o míli dál. Marcelo, Marcelo, jen jméno tvý znám. Tím prokletým vlakem dál jezdím a sám. A marně se dívám, a marně se ptám. Marcelo, Marcelo, kde hledat tě mám?
kdybych tě podruhý zahlídnul, pán buví, že bych tam zastavil vlak. Kůň má svou úzdu, vlak záchranou brzdu a se mnou dnes už je to tak. Proto tvý jméno je mi přeturčeno, snad hlídačem trati se stát. Vždy tě na týhle trati jsem všechno utratil, jen protože tebe mám rád. Marcelo, Marcelo, jen jméno tvý znám, tím prokletým vlakem dál jezdím a sám. A marně se dívám, a marně se ptám. Marcelo, Marcelo, kde hledat tě mám? Když teď dozněla Marcela, tak jsem si vzpomněl na našeho společného kamaráda Irčana, kterého máme s Láďou, a vlastně jsem si vzpomněl, že ty první písničky, které jsem od Skarabeu znal, znal jsem díky právě Petrovi Lambertovi Irčanovi. Tak ho tak zdravíme nadál. Jo, jo, Irčane, ahoj. K tomu znovu obnovení činnosti. Láďo, je to kolem toho roku 2000, možná lehce před. Kdo tomu dal podnět, že se dáte zase dokupy? No, to za mnou přišel Bohuš, Navrátil s Jirkou Konečným. Oni hráli dál jako s Mustangama. A prostě to chtěli dát zpátky dohromady. Jo. Hmm. Tak za mnou přišli a já jsem říkal, hele, pokud půjde Andulka do toho i Jarda, jako v té staré sestavě i Bohouš, tak i ty, tak samozřejmě jako do toho půjdu. No a dali jsme to dohromady a začali jsme zkoušet a v roce 2000 jsme začali hrát. Ta sestava teda byla vlastně stejná? Stejná, úplně stejná. Pak se to trošku změnilo, protože Andulka začala dělat s děvčatama z bývalých schovanek a říkali si stařenky, tak začala dělat s nima a už to na ní bylo hrozně moc. Jako kšefty s nima, s holkama, s náma. Práce do tak toho. Tak přišla za mnou a říkala mi, hele Láďo, já jako nechci, jako já vás mám ráda, prožili jsme kus života společně, ale já jako k těm dívkám, k těm holkám jako přece jenom jako mám blíž, jako než. No tak jsme se rozešli a vzali jsme Radku Nýdlovou, to netrvalo dlouho, a pak jsme vzali nějakou Táňu Novotnou, on se Michal Fojx odstěhoval do Pardubic a přivedl tuhle tu Táňu a ta byla výborná, to byla jako profesorka hudby, dělala housle, píšťalu a zpívala, takže to bylo, ta nám zapadla hrozně rychle do repertoáru, i protože ta se to strašně rychle naučila, takže jsme jako jezdili po těch festivalech a bylo to super. Teda. Možná jak na to, když se vrátíme k tomu roku 2000, jak na to reagovali ty vaši kamarádi a posluchači, no, že jste to dali dokupy? Řeknu ti, že to bylo docela, my jsme jeli do Plzně na Portu, hráli jsme tam a začalo se to tam scházet, kolem nás jsme začali hrát, žili byli kdysi dva, tak tyhle ty věci. A z toho bylo úplně, tleskali lidi, byli z toho nadšený, bylo to úžasný. Teda, jako. Co skupina Skarabeus dnes? No, dneska už je to špatný. Už jsme tak, hele, mě je 83, klukům kolem 79, takže už to je prostě. A vy jste oficiálně ukončili činnost, nebo to jste neudělali? Ne, my jsme to neudělali. Chtěli jsme to udělat, natočit ještě CDčko, protože jsme měli na to materiál, výborné věci. To od Tondy máme jako texty nějaké, fakt jako dobrý, jako no, škoda, no, bohužel už tomu nedošlo. Ten covid se na tom taky podepsal, že jo, a to, no, tak už to nešlo prostě, no. No a
Ještě myslíš nějaká naděje, že skupinu Skarabeus můžou posluchači někdy vidět? No, nevím. Nechceš dávat přísliby ještě? No, spíš jako, že si koupíš desku nebo něco takhle, jo, jako, ale nebo že ty mě pozveš do rádia a něco pustíme do eteru. Láďo, já tu mám teď dvě písničky, vlastně z roku 2007, kdy jste si tehdy udělali jako předělávky vlastně a některé věci dotočili. Mám tu dívku z venkova, to je od Míry Navaritex, ano. A zaspíval by jí právě, teď mi vypadal Bubeník, váš Michal Foix. A poté mám tady skladbu Prší prší s českým textem Babiho Rivoli, tak s českým textem, ona je to původně česká lidová, ale jak vznikla tato verze písničky Prší prší? No, to byla náhoda, to byl taková doba, kdy se začaly hodně dělat lidovky, jo, no a my jsme se toho chytli a říkali jsme si, Hrgot, tak bychom mohli zařadit tak nějakou lidovku. No a oslovili jsme Babiho Rivolu, no a on nám tenhle ten text udělal, nám se to líbilo, takže a pak jsme mu dali ještě tuhletu... Jo, to ta holka nevěděla. Tu helpu, no. No tak jo, pojďme si tady pustit Skarabeus trochu s modernějším zvukem a já myslím, že i to se vám bude líbit. Malo slunce svůj žár, dní rozpaky vítr si vzal, do cíle zbýval jen kroků pár, zvon v dálce hýval. Jedu ti říct navždy lásko mám, vím už proč ráno vstává, utrhnu růži a dám ti do vlasů, pro tohle ráno vstává. Za okny párky tek růžových bdí, smích zvonil a já jsem jak král, na bílým zápraží pod bílou stí, čtyři lístek bývám. Jedu ti říct navždy lásko mám, vím už proč ráno vstávám, utrhnu růži a dám ti do vlasů, pro tohle ráno vstávám. To bílý zápraží bude nás řád, smích zajde za obzorem, jeden z nás až tu zůstane stát, zvon mávne ránem. Jedu ti říct navždy lásko mám, vím už proč ráno vstávám, utrhnu růži a dám ti do vlasů, pro tohle ráno vstávám. To bílý zápraží bude nás řád, smích zajde za obzorem, jeden z nás až tu zůstane stát, zvon mávne ránem. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Prší, prší, jen celé je kam v té slotě, pojedeme, nepojedem do pupu, navštívíme chalupu, ať leje, ať hřímá, tam je prýma klíma. Pojedeme na chalupu, tam kde máme pec a lupu, tři chlebový skrojky, všelijaký strojky, kafe mlejnek rezatej, slabej obraz pihatej. Je nám plase, válíme se na podlaze, po medvědí kůži,
zubech máme růži, tancujeme křepce, tomu se nám nechce. Na peci se suší trika, červotočal maře tiká, od krajů je hodiny, doma čekají rodiny, až se táta vrátí, tak nás všechny zmátí. Jen se leje, zase domů pojedeme, otvírejte vrátka, neděle je krátká, až uplyne týden, tak se zase sejde. Prší, prší, jen se leje, zase domů pojedeme, otvírejte vrátka, neděle je krátká, až uplyne týden, tak se zase sejde. I takhle může znít legendární skupina Skarabeus dnes ve vysílání Country Rádia s Láďou Barťákem. Láďo, když bys měl trošku bilancovat, co ti skupina Skarabeus dala a co ti naopak vzala? No, nevzala mi dohromady nic, akorát jako spánek trošku někdy, jako jo. Ale jinak jako to bylo výborný. Hmm. Fakt člověk přišel mezi lidi a byl prostě člověk, jako myslím si, že bych už tady jako takhle nechodil, tak zpříjímá a tak dále. Člověk přišel mezi lidi, opravdu to bylo super teda. To já můžu potvrdit, trapně jsem se zeptal Ládi, jestli zvládne vyjít jedno patro do schodu a on to vyběhal po dvou schodech nahoru, takže... Tak já bydlím na malý straně ve čtvrtém patře ještě. Jo, tak bez výtahu, že jo? Bez výtahu, ale s krásným výhledem na Prahu. Láďo, za tu návštěvu, že jsi přišel, já mám pro tvé takový malý dárek. Ježiši. Dal bych ti tady LPčko, co jsme dělali s novýma strunama, Tremskou archeologii. Děkuju moc a děkuju vůbec jako za pozvání tě moc. Děkuju a doufám, že někdy jako, že by se mohli vrátit do mýho dětství a Honci Čapka, když jsme jako Mohikáni jezdívali a hráli, taky jsme vyhráli Portu, že jo. A i jsme dělali pořad Šest strun v údolí, jo, v 64. roce a hlavně jsme jezdili na trampy, že jo? No tak to... pojďme se domluvit, že tu nejsi naposled a ještě fajn. Někdy uděláme ty Mohikány. Výborně. A jenom na závěr, chtěl bys něco vzkázat posluchačům a kamarádům, co Skarabeus měli rádi a mají? No, chtěl bych jim vzkázat, aby na nás mysleli v dobrém a nezlobili se na nás, že jsme skončili, bohužel, jako už ten věk a ten covid tomu napomohl, no tak hlavně je zdravím všechny kamarády a kamarádky. Ahoj. Láďo, moc děkuju za návštěvu a měj se moc hezky. Ahoj. Tak kamarádi, to byl Láďa Barták ze skupiny Skarabeus. Samozřejmě povídání si budete moct už v neděli pustit zpětně i na našem YouTube archivu rádia nebo na Spotify. Každopádně příště se můžete těšit na značnou dávku muziky Made in Brno. Přijede Pedro z Karabiny, ale tentokrát nepřijede s Karabinou, ale přijede se svým uskupením Pedro Family. Ano, je to kapela složená z jeho kluků, synů a musím vám říct, hraje to teda skvěle, máte se na co těšit. Pak tu mám pro vás ještě rychlou pozvánku na dvě velice milé akce. Ještě jednou naposled bych vás upozornil, že příští sobotu 30. listopadu proběhne v Kulturním centru Česká Třebová další večer s názvem Písně dávnejch cest. Tentokrát vystoupí kytarová legenda Štěpán Rak, Karamba, Česká Třebová a naše nové struny, takže se tam s vámi rád potkám. No a poté kamarádi Staré řeky, dneska mi kvůli tomu volal Baron, abych vás nezapomenul upozornit, že pondělí 25. listopadu, to je tedy to pondělí, co bude, hrají kamarádi Staré řeky na barče setkání osad za doprovodu skupiny Eldorado s Tomášem Perglem. Takže rozhodně, kdo nemáte ještě na pondělí co na práci v Praze a okolí, tak si přijďte zaspívat. No a to už ode mě bylo pro dnešek vše. Rozloučili bychom se s vámi skladbou Návrat, to si myslím, že je velice slavná skladba skupiny Skarabeus a já se budu těšit za týden naslyšenou. Mějte se moc hezky, ahoj! Co vlaků za
zazní denně starou roklí, co vlaků nese cizí lidi dál. A my tu s brákou stojíme jak zmoklí, už za pár minut táta zamává. A tak tiše sbírám síly pro svůj úsměv, ten rok, co táta se štěstím si hrál, byl pro nás trochu hořký písně nápěv, a my doufali, že vrátí se jak král. Falešná však byla karta táto, a křivej parťák, co ti ji namíchal, je smutnej kvej a na peróně bláto. Střící den, jen já s bráchou. Takhle trapce, že svítí dál jen vrásky, a nezoufej, že jsi nedokázal víc, že nevyšly ti zatím všechny sásky, to pro tvý kluky neznamená nic. Vem čerty vlaky, nech je plavat táto, jsi doma, kde ti každej dobře zná, ta cesta nikdy nebude stát za to, a tady ti má brácha rád já. Falešná však byla karta táto, a křivej parťák, co ti ji namíchal, je smutnej drej a na peróně bláto. Střící den, jen já s brákou.